nová služka. A... No poď. No je mi dlhý nevie. Ist sie stumm? Milá buď, smutnú služku nikto nepotrebuje. Genetika zbadá každú šmuhu. Musíš vyleštiť. Po noci napredené. Za každým vyluftuj. Musíš ten šerbel držať, jak vázu s kvetinami. Nesmá si myslieť, že ich hovno smrdí jak naše. Ako to môžeš všetko vedieť, Liza? Veď len... Služka. Jaké to je? Už si to dělala? S chlapem? Dá sa to vydržať. Opravdu. Raz, dva i potom. Na dověství je na princesi, na syn. A vám se pan Gustav pláčí slušné razy? A tobě? Budeš mi říkat otče. To nemůžu, pane. Otče! Du bist kein Mädel mehr, Resi. Jetzt bist du eine verheiratete Frau. Bylo to jiný, než jsi říkala. Vyslice. Bejt služebná není to nejhorší, co tě mohlo potkat. Panstvo nemá před služebnictvem žádný tajemství. My o nich víme všechno. Víme, co jedí, co pijou, kdy chodí spát, s kým chodí spát. Víme, kdo za nima chodí na návštěvu, co komu píšou. Spálit. Ano. Ale oni o nás nevědí vůbec nic. Tvoje tajemství zůstane tvoje tajemství. Ich habe für euch eine gute Nachricht. Wir werden einen Sohn haben. Hauptsache, das Kind wird gesund. Budeme mít dítě. Jen my dvě. Otče! Budou na vojnu! Vojna! Vojna! Čím k tomu Gustava zabiju? Tak to bude osud. Povím vám, že jsme na špatné straně. To Štefánik. By si bacala v recáku letěl. Kristýna, dá se takomu porobit, aby umrel? To je černá magie. Tak chceš, aby ti duše zčernala? Co je? Ich bin ihr gutes Mädel. Což v tom? Oder Nieha. Aj mňa mali mamička. A ja som bastard. Aj tak ma mali rada. Rada.